more cancer music? Is that... Já vám dám jednu důležitou radu. Když nevíte nějakou věc, co znamená, řekněme třeba zoolog, jo? Nevíte, co znamená zoolog, ok? Tak co vám nejlíp můžu poradit je, že si vezměte prostě na férovku Google a tam sun, ok? A v tom Google můžete napsat třeba zoo a log, smáčnete enter a on vám to najde. Taková rada. Já nevím, jestli jakože to zvládnete, ale já věřím tomu, že to zvládnete většinou. Ok, pokračujeme s hudbou. on měl silence. Kde má silence? OK, ten seat. Nice. To jsem zahrál výborně, tohle to. Ten Tyrion z toho Deathlorda, to jsem zahrál úplně na skill. Nevím, jestli si to všimli, ale to, jak mi spadnul ten Deathlord z toho, ten Tyrion z toho Deathlorda, jsem zahrál úplně na skill. Úplně podle plánu. Říkal jsem to moc rychle? Tak jo. OK, uděláme to ještě jednou, jo? Pro všechny, kdo to nestihli, já vím, že to je složitý. Já vím, že to je složitý, jo. Takže to uděláme ještě jednou. Tak si vezmete, když máte nějaký něco, co slyšíte hodně často třeba. Co je to zoolog, co je to handlock, co je to miracloroguna, co je to olroguna, co je to facehunter, jo. Tak, máte takovou stránku google.com nebo google.cz, to musím funguje taky. A tady máte tohleto, vidíte to? Vezmete, čekaj, jak jsme na tom, tohle je pár, dobře. Vezmete si tady tu stránku a teďka se vezmete zoo varlok. A ještě si můžete napsat 2015. Jo, to, aby to jakože bylo prostě, abyste neměli zoologickou prostě z roku, nevím, se napíše enter a najednou teď tady vidíte. Hardlock Deck Guide, Imgang Boss Zoo, Godlix Warlock Zoo, Standard Zoo, Firebat Zoo, jo, a vy to dokonce najdete. Hele, zkusíme to ještě jednou, to byl určitě nějaký cheat, Aleši, ty určitě cheatuješ, jo. To funguje na Zoo Warlocka, jo. Tak zkusíme napsat Handlock. Okay. Ty krása, Handlock July 2015. Dogův Handlock, ty jo. Vše tady máte decklisty. Zkusíme to. Facehunter. Facehunter je takový kentr, co se ani neukáže. Tak napíšeme, já jsem napsal Facehunter, aha. Facehunter Legendary Season. 9, Legendary, bla. April, June. Vše to najdete. Není to tak těžký. Chce to jenom hledat lidi. Já vám věřím, vy to zvládnete. A tím bych to tak asi ukončil. July 2015, to byl asi starý. Jo, July 2015.